Řada místních podnikatelů si bude muset v nejbližší době připočítat ke svým nákladům další výdaj. Město se totiž rozhodlo omezit rostoucí počet reklamních poutačů na chodnících a jiných veřejných prostranstvích. Na území města je v současné době takovýchto přenosných zařízení již docela dost. V některých místech to vyvolává kolize pro chodce, že ty chodníky jsou někde úzké a když jsou tam tato reklamní zařízení, tak prostě je to problematické. Proto bude muset v budoucnu podnikatel, který využívá veřejnou plochu ke své reklamě, platit městu částku 10 korun za metr čtvereční za den. Jelikož je to poplatek z záboru veřejného prostranství, tak je to z toho půdorysu, na kterém vlastně je ta reklama umístěna, to znamená, kolik zabíráte plochy na zemi. Při celoročním umístění běžného takzvaně áčkového poutače na chodníku, tedy podnikatel zaplatí částku přibližně 1800 korun za rok. Poplatek za zábor veřejného prostranství ve výši 10 korun za metr čtvereční za den není ničím novým. Tato vyhláška je platná již od roku 1991. Je tím míněn především zábor veřejného prostranství, když třeba někdo provádí stavbu a potřebuje někde uložit stavební materiál, nebo je to poplatek, který je spojený s provozem trhu, kdy se tedy za umístění toho stánku. Nově se však bude týkat i reklamních poutačů. Hlavním důvodem rozhodnutí městské rady není nový příjem do poklady města, ale především snaha o lepší zprůchodnění mnohdy již bez tak úzkých chodníků. A s tím začínají být v současné době problémy. Podnikatelé se však nemusí obávat urychlené účinnosti této vyhlášky. V současné době se teprve mapuje počet a umístění reklamních poutačů. Ve druhé fázi budou podnikatelé vyzváni k jednání o vhodnosti či nevhodnosti umístění poutače a teprve v poslední fázi bude přikročeno k placení za zábor veřejné plochy. Zábor veřejného prostranství se nevztahuje na plakátovací plochy ve městě ani na cedule umístěné na zdech domů či sloupech.